Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a po Skypeu vítám i opět ve vysílání Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání, díky, že jsi udělal čas. Ahoj, děkuju a zdravím všechny naše posluchače. Tak, já bych začal větou, na co ještě čekáte? Samozřejmě, tahle otázka se netýká vás, našich posluchačů, kteří nás posloucháte, ale ta se týká spíš všeobecně lidí nebo občanů České republiky. Proč? Protože mezi tím, co se po celé Evropě mění nálady ve společnostech, tak u nás jako kdyby ta společnost, tak říkajíc, stále chrápala. My se podíváme dneska, jak jsem ve středu sliboval, na situaci v Německu, protože ta se nás týká a dotýká, ať se nám to líbí nebo nelíbí, ať chceme nebo nechceme. Německo je pro Českou republiku samozřejmě hospodářsky naprosto zásadní země a podceňovat ten politický a hospodářský vývoj v Německu bohužel pro Českou republiku není vůbec, řekněme, záležitost, kterou by bylo možné podceňovat, spíše naopak. Já než se k tomu dostanu, tak já se chci zeptat, Jirko, ať začneme trošku zvolna, jak se v poslední týdny nebo dny máš, co říkáš na to pěkný počasí a jak si ho, tak říkajíc, užíváš. Tak počasí si užívám většinou teda v práci, asi jako většina z nás. Hmm. Teď vzhledem tomu teda, že začíná, že jo, nebo začne, nevím jestli dneska, zítra, filmový festival, tak je trošku jakoby město z úru nohama. Je to jako šílený někam projet přes ty kolony jakoby aut a návštěvníků. Nicméně zase je to jakoby pozitivní v tom, že to město oživí, jo. To je naprosto jasný. Jo, takže minimálně to pomůže aspoň ekonomicky třeba městu, jo, něco jakoby ten příval těch hostů, diváků, jo, že jakoby místní podnikatelé a v podstatě město si trošku aspoň přijdou na svý. Mm-hmm. Dobře. Jirko, jak by si popsal politickou situaci u nás v České republice? Respektive to, o čem jsem mluvil na začátku, ty nálady ve společnosti. Skutečně je to tak, že ty lidi, tak říkajíc, chrápou, a nebo vnímáš, protože ty seš samozřejmě mezi lidma mnohem víc v České republice než já, nebo vnímáš, že je ta společnost nervózní, že je třeba naštvaná? Takhle, já začnu od začátku. Já si myslím, že politika se stala tak nepřehlednou záležitostí pro lidi, jo, že radši jako jí moc nevěnujou pozornost, protože že jo, když byly třeba prezidentské volby, tak všichni jako avizovali, že eventuálně podpoří Babiše, jo, ale dneska, když se podíváme na jeho nějaký počínání, jo, z nějakého, řekněme, dlouhodobějšího horizontu, jo, třeba od těch voleb, tak vidíme, že prostě opravdu to není ten samý Babiš, který byl u voleb, že jo, jo, třeba, jo, tím bych nechtěl jako do nich jako nějak kopat vysloveně jako do Ana, jo, nicméně Babiš je jeho hlavní postavou, jo, takže ten utváří vlastně celkovou tu podobu té strany, jo, a já, ačkoliv politice se věnuju, tak opravdu pro mě se stala naprosto neprůhledná. Jo? Nelze dneska tam v podstatě vůbec nic čekat, jo? Mít nějaké očekávání,
nebo predikovat něco, že nějaká strana se nějak zachová. Jo, v té realitě to samozřejmě vidíme, že je všechno naprosto jinak, jo, a všichni si dělají tak nějak jenom to, co se jim zrovna momentálně hodí. Já věřím tomu, že až se budou blížit volby, tak zase všichni se začnou někam jako profilovat, aby bylo vidět, že mají nějaký ten směr, jo, ale jakmile ty volby skončí, tak v podstatě se zahalí do jakýsi mlhy, jo, a pro většinu lidí je to prostě naprosto nečitelný, jo, žádná, nebo většina z těch politických stran, které jsou, tak jsou naprosto nečitelný, jo, pro voliče, takže já si myslím, že lidé jsou nervózní i z toho. Myslím si, že drtivá většina společnosti je v podstatě názorově na tom úplně stejně jako my všichni, jo, na svobodném rádiu. Akorát, že prostě vzhledem tomu, že nevidí moc skrz tu politiku, tak tomu nevěnují pozornost. Jo? Takže možná by se zdálo, že nás v uvozovkách racionálně uvažujících lidí je málo, ale opak je pravdou. Jo? Já bych řekl, že nás je právě většina, jenom ta naprostá menšina, která tam je, tak že ho vytváří ten progresivismus a jak oni jsou strašně hluční a jsou všude vidět, tak se to jako vytváří, jako kdybych jich bylo hodně. Ale myslím si, že většina společnosti spíš jakoby tu politiku neřeší z toho důvodu, že opravdu je neprůhledná. Jo? Chybí tady akce, chybí tady nějaký agitace, veřejný akce a tak dále. Jo? Prostě ty politické strany na tom našem, řekněme, pronárodním spektru, tak opravdu dali tu iniciativu. Jo? Zdali ten jakoby boj na té veřejnosti, jo? A nejsou v podstatě vidět. Nebo minimálně. Dobře. My se podíváme za hranice, tedy do Německa. Německo je totiž zajímavé v tom, a už jsme to tu taktéž říkali, zejména v těch posledních vysíláních, že SPD, tedy strana v České republice, SPD, Tomia Okamury, tak tahle ta strana na té evropské úrovni ve frakci spolupracuje s dalšími pronárodními stranami. A právě v Německu je to strana AFD, Alternative für Deutschland, v češtině Alternativa pro Německo. Spousta lidí se na mě začala teďkon obracet s dotazem, co to je to AFD, že to v životě neslyšeli a že vůbec nevědí, co to je. Což mě nepřekvapuje vzhledem k tomu, co si teďkon říkal. Ale AFD je zásadní nejenom v tom, že teď spolupracuje alespoň s jednou z politických stran na té evropské úrovni, tedy z politických stran z České republiky, ale může být obrovskou výhodou právě do budoucna. Co se v Německu stalo? Jak jsem ve zprávách ve středu říkal, tak AFD poprvé v Německu jmenovala okresního hejtmana. To uspořádání, protože Německo je obrovský, tak tam samozřejmě 16 spolkových zemí rozdělený do těch do dalších těch regionů a tak dále. A okresní hejtman je už velmi vysoká pozice. Kandidát AFD vyhrál tedy volby zemského rady, nebo budeme říkat v češtině lépe okresního hejtmana právě v německém Sonnebergu, což je v Durinsku, Thüringen, a je to jedna z bývalých vlastně spolkových zemí bývalého východního Německa. V Durinsku, nebo v němčině Thüringen, zvítězil kandidát AFD Robert Sesselmann ve druhém kole voleb zemského rady, a to právě v Sonnebergu. Proti kandidátovi AFD byla samozřejmě v minulosti vedena mediální kampaň, protože ty průzkumy dopředu jasně hovořily a stále hovoří o zvyšující
se preferencích právě strany AfD, a to zejména v bývalém východním, na území bývalého východního Německa, která však občany neodradila od toho, aby mu dali svůj hlas. Ve volbách do okresního zastupitelstva, tedy v durynském Sonnebergu, proběhlo druhé kolo voleb, které se konalo minulou neděli, a kandidát AfD Robert Sesselmann získal 52,8 hlasu. Druhá strana, která se profiluje taktéž jako konzervativní, něco jako u nás Babišovo ANO, ale konzervativní samozřejmě moc není, což už ukázali za vládnutí, kdy ji předsedala Angela Merklova a byli u vlády, tak kandidát CDU, proti kterému musel kandidovat, tak získal 47,2% hlasů. Jo? Takže skoro 53% kandidát AfD a 47% tedy ten kandidát CDU. Zajímavé na tom je, že je to vůbec poprvé, co Alternativa pro Německo zvolila takto okresního hejtmana. Z tohoto důvodu volby vzbudily pozornost samozřejmě celostátních médií a nejenom jich, protože ty vzbudily velkou nevoli a velkou pozornost i ve vládnoucích kruzích, a k tomu se potom dostaneme. Protože to krásně vykresluje situaci, co se stane, když začne být jediná opoziční strana v zemi úspěšná. Jo. Volební účast byla na volbě okresního zastupitelstva poměrně vysoká, k volbám šlo téměř 60% lidí. No a v médiích a na internetu se proti tedy tomu kandidátovi Sesselmannovi a AfD hodně agitovalo, a to vůbec si nedokážete představit, co je denodenně ve zprávách v Německu teďkon. Jak jsem říkal, ale lidi už se tím nenechali zastrašit. Robert Sesselmann oznámil svůj záměr rezignovat na funkci poslance zemského sněmu, aby se mohl plně věnovat svému úkolu v jeho nový funkci. No a svůj úkol a výzvu samozřejmě bere velice vážně, protože zahrnuje velkou místní zodpovědnost. AfD, tedy Alternativa pro Německo, je nyní na druhém místě před sociálními demokraty německými a zelenými, a to ve všech třech hlavních průzkumech veřejného mínění. V Německu je to Forza, Insa, Infratest, Dimap. No a po průzkumu Infratest Dimap pro ARD Deutschland Trend a průzkumu Insa pro Bild-Zeitung se Alternativa pro Německo nyní umístila na druhém místě mezi stranami také v průzkumu Forza pro RTL, která vlastní NTV. A jenom tedy pro upřesnění, celorepublikově v Německu stále má převahu koalice CDU a CSU ze 27%. Tam to hodně dělá to západní Německo. AfD je na 19% jako druhá. Sociální demokrati jsou na 18, zelení na 15, stále mají dost, což je velice zajímavé. FDP, která sedí ve vládě, tak má 7%, Die Linke, což je takovej ekvivalent k naší KSČM, tak ta má 4% a ostatní strany se vejdou do 10%. Trend se upevnil a AfD skutečně stoupá a vládní koalice ztrácí obrovskou podporu. No a CDU-CSU, která kdysi tedy byla vedená Merklovou, dnes je vedená Friedrichem Mercem, tak přestává být pro mnoho občanů důvěryhodnou opozicí. Zajímavá je situace vůbec právě v celém tom východním, bývalém východním Německu, protože v Sasku a Anhaltsku je Alternativa pro Německo už téměř na stejné úrovni jako CDU. To je jako kdyby Okamurova SPD v celé České republice dohnala celou pětikolku. V nejnovějším průzkumu agentury INSA v Sasku-Anhaltsku Alternativa tedy téměř dohnala CDU, která dosud vedla s obrovským náskokem, a to 31% bodů k 29% bodům pro AfD. To znamená, tam jsou jenom 2%
body rozdíl. No a když by tento trend pokračoval, což bude pokračovat, protože Němci zejména na tom východě toho opravdu mají plný zuby, tak AfD v příštím cyklu CDU jednoduše předstihne. No, představitelé těch starých klasických stran, tak ty se při posledních výsledcích průzkumů a dobrých výsledcích, tedy Alternativy pro Německo týden od týdne, tak ti jsou stále nervóznější, protože ztrácejí i půdu pod nohama a pouští se do agitace proti občanům v zemi. Například šéf zemského úřadu na ochranu ústavy v Durinsku, který považuje každého pátého Němce za pravicového extremistu, tedy za nácka, a hřímá o 20% hnědého odpadu ve Spolkové republice, tak je jenom jedním z takových, řekněme, příkladů. Je to... Tak, já bych mohl tady pokračovat dál těmi čísly, ale nebudu s tím teďkon zabíhat už do detailů. Já tohleto si chci právě rozebrat, protože mně se spousta Němců... Teď minulý týden, kdy jsem byl zase v Německu, tak se mě ptá, protože oni znají SPD. Jo? Ti, kteří znají AfD, znají i SPD, což je zajímavé. A Němci se o tu politiku zajímají mnohem více než lidé v České republice. Takže když si to vezmeme, Jirko, po pořádku. Jak si vysvětluješ ty skutečnost, že těm východním Němcům došla s tou spolkovou vládou trpělivost a pozor, přestala považovat CDU, CSU, tuhletu unii, za skutečnou opozici. Jak si to vysvětluješ ve srovnání, když my jsme vzali SPD v České republice a v podstatě jako tu opozici bychom tam připočítali ANO, které ale podle některých lidí taktéž není skutečná opozice. Jak to, že ty Němci to prokoukli a u nás v České republice ty lidi to pořád jako kdyby nechápou, nebo jim to nedochází, nebo já nevím. Já si to vysvětlit, protože já stále přemýšlím nad tím, co je tady v tomhle státě špatně, v tomhle směru. No, to je jako velice složitá otázka. Nicméně všechny ty strany, které jsi jmenoval, tak v podstatě byly vidět. Jo? Byly mezi voliči zhodnocená jakoby jejich práce, jo? S tím, že teda nedokázali v podstatě nic, no tak je odsunuli na druhou kolej a koukají se jakoby dál, koho volit. Jo? A vzhledem tomu, že v Německu, ač to vypadá třeba všelijak, jo, pro nás jako pro Čechy z toho pohledu, tak já si myslím, že tam ty cesty jsou naprosto jasný. Jo? Třeba mě zarazila taková věc, třeba srovnání jakoby D-Linke a česká KSČ, jo, tak D-Linke, prostě tak to jsou v podstatě levicoví extrémisti, no marxisti toho nejhrubšího zrna, jo, ale jakoby co je jejich hlavní cíl, jo, a motiv, tak je v podstatě internacionalizace, jo, to mezinárodní. Já tě, Jirko, přeruším, já jsem tu stranu D-Linke v podstatě... To, ono se to nedá přirovnat, protože to, co ty říkáš, tak máš pravdu. Ale já jsem ji dal jako ekvivalent k český KSČM jenom z toho důvodu, jo, a to prosím zdůrazňuji, protože ona je vlastně nástupnickou stranou bývalé SED v Německu. Jo? A SED byla vlastně jako u nás KSČ, byla to ta vládnoucí strana. A z ní se potom vlastně po revoluci přetvořila na
Die Linke. A naše KSČM vlastně taky vznikla z té bývalé KSČ. Tak jenom z tohohle důvodu. To, že tam ty politické směry nebo ty myšlenkové směry jsou rozdílný dneska už, to je samozřejmě pravda. Jo? To já nesrovnávám, protože tam ty rozdíly jsou. Tak promiň, že jsem ti do toho vkročil, ale díky, že jsi na to narazil. Ne, jasně, já jsem to tak nemyslel. Já jsem chtěl jenom jakoby diametrálně ukázat, jak je jakoby rozdíl v té čitelnosti, protože opravdu jako D-Linke, tak jsou čistě internacionální, opravdu jakoby ten starý, řekněme, punc, jo, toho budování mezinárodního dělnického, nevím, jo, hnutí a tak dále, tak to tam jako furt jakoby zůstává a panuje, jo. Když to u nás, jo, dneska, když se podíváme teda na KSČM, na současnou její podobu, tak vlastně ten internacionalismus už se vytratil, jo, už má prostě nějaký body třeba, já nevím, myslím si, že nejsou úplně pro unijní, jo, spíš naopak, budou asi proti Evropské unii, jo, a místo toho internacionalismu, tak v podstatě jakoby hledají smysl jako v tom nacionalismu, jo, aby, jo, já nevím, jestli to popíšu dobře, jo, ale prostě opravdu takhle z mýho úhlu pohledu to tak vidím, jo, že opravdu jakoby spíš se snaží teď na místo Evropské unie, eventuálně, kterou by mohli třeba v rámci nějakého svého rozhodnutí hájit, tak spíš jdou proti ní, jo, a zajímá je jakoby naše země, jo, jako, že čeští občané a tak dále. Takže jakoby ta myšlenka toho internacionalismu, tak jako kdysi, jo, tak v podstatě z nich se vytratila. Jo, jo, třeba tohle to mě jakoby napadlo, když jsi o tom hovořil, jo. A v tom Německu i přes ty nacistický stigmata, jo, který tam jsou, a tak ti lidé prostě nepodlíhají tomu nálepkování tak jako u nás, protože u nás ty nálepky se rozdávají jak na běžícím páse. To v Německu, jo, ale opravdu, taky, Jirko. To sice jo, ale nemá to ten tížený jakoby efekt, který oni potřebujou. Jo. U nás... Dopověz to. Oni mají úřad na ochranu ústavy a takovýhle ty věci, oni mají nějaký kontrolní páky a ty lidi jako to věří, že fungují, takže jako oni nepočítají s tím, že by se mohl vrátit v Německu nějaký nacismus nebo něco podobného, jo, to samozřejmě jakoby oni chápou, jo, někteří třeba u nás to jakoby lidé třeba nechápou, jo, že opravdu tohle to nastat reálně nemůže v Německu, proto oni jakoby šáhnou na tu AfD, jo, kde prostě ten program je nacionální, jo, naprosto bych řekl jako jasně, ale v tom jakoby dobrým slova smyslu, jo, ne jakoby v těch nějakých handlivostech a tak dále, ale opravdu jakoby důležitý pro Německo jako takový, jo, což je strašně důležitý. U nás samozřejmě to taky je, jo, u SPD, ale nejsem si úplně jistý, jestli jsou až tak důrazný, jako v AfD, jo? Protože tu politiku opravdu oni dělají aktivně, dělají na ulicích, dělají prostě demonstrace, dělají různý setkání, besedy, jo, prostě strašně důležitý je kontakt té strany mezi lidma. To prostě bych řekl, že je naprosto klíčový, jo. To dělá SPD taky a teďkon v poslední době teda jsou taky velice aktivní. Já bych viděl problém spíš v tom, že německá AfD, i když nedostává moc toho prostoru v mainstreamu a veřejnoprávních médiích, tak přeci jenom oni, když se někam dostanou do těch médií, oni umí naprosto bravurně nejenom protiargumentovat proti těm nesmyslům těch zástupců vládnoucích stran a těch systémových stran, říkejme, ale
prý systémové strany se nesmí říkat, to už mi před lety někdo řekl, že prej je to zakázaný, jo, ale já, to mi jenom někdo řekl, to já nevím, jestli je to pravda, jo, já jsem nikdy nic takového nevyčet, je to jenom, že jsem si na to teď vzpomněl, ale oni nejenom, že umí dát tu kritiku, ale oni okamžitě nabídnou i řešení tak, aby tomu každý rozuměl, jo, a samozřejmě i ta SPD tohleto nějakým způsobem prezentuje, to je naprosto, jako to je naprosto jasný. Nicméně něco tam pořád jako kdyby chybí, je to jenom můj subjektivní pocit. Tohleto bude hlavně otázka, nebo je hlavně otázka a téma pro naše posluchače, kteří nám budou volat na číslo 608 065 958. Protože já jsem tou situací, co se týče té opozice, naprosto rozčarovaný, jaká je tady a jaká je právě v tom Německu. A já se tím prostě nebudu tajit, protože když to jde jinde, proč to nejde i u nás? Ale já chci navázat na to, o čem jsi mluvil ty. Proč je ta AfD tak vlastně letí nahoru a předhání i nejsilnější stranu nebo koalici CDU-CSU, nebo Unii, tedy CDU-CSU, která tam historicky po pádu berlínský zdi měla vždycky silné preference, tak proč na tom východě? A já na to mám jednu jedinou logickou odpověď. Protože ti východní Němci, oni za toho bývalého režimu byli stejně tak, jako lidé v České republice, určitým způsobem tím systémem vedení k vlastenectví. A ten, kdo tvrdí opak, tak prostě neříká pravdu, protože já jsem to školství taky zažil. I když jsme byli samozřejmě součástí toho východního bloku, tak to vlastenectví, to Československo tehdy, tak vždycky bylo, alespoň co já si pamatuju, na těch školách na prvním místě. To se úplně vytratilo. Ty západní Němci, ti jsou vlastně po válce, nebo od té doby, co skončila druhá světová válka, tak jsou vedeni k tomu internacionalismu, o kterém jsi mluvil ty. Proto jsou tam ty obrovské rozdíly. A teď se dostanu k jedné velice zajímavé věci. Já jsem sledoval pořád, kde se filmový štáb ptal přímo v tom Durynsku lidí na ulici, co si myslí o tedy AfD a proč ji eventuálně volili. A zazněly tam, nebo opakovaly se tam následující body nejvíc. Za prvé, inflace. Všecko se zdražuje. Východní Němci rozhodně nepatří k těm bohatým Němcům, jako například v Bavorsku nebo v severním Porýní Vestfálsku. Jo, to rozhodně ne. Tam se to prostě do dneška nesrovnalo. A slibovali jim to. Za druhé, přicházejí o práci, zejména na tom východě, protože tam spousta firem zavírá, končí a stěhuje se pryč, anebo bankrotuje a krachuje. Mimochodem, teďkon v televizi na NTV, myslím, nebo na Fénixu, tak dávali reportáž, kde uvedli číslo 170 miliard euro, vlastně ztratilo Německo díky tomu, že ty firmy jdou do zahraničí, jo, kvůli levným energiím. To je ten třetí důvod, levné energie. Němci ty energie mají taky strašně drahý.
A těch východních Němců s těmi nižšími příjmy se to dotýká extrémně. Takže to je další věc. No a jako poslední bod, což mě překvapilo, tak byla takzvaná pomoc Ukrajině. Východní Němci za prvý mají mnohem větší strach, bych řekl, z válečného, otevřeného válečného konfliktu s Ruskem, než lidé v České republice. To na těch dotazovaných bylo extrémně prostě znatelné. A za druhý, oni historicky vědí, co je to válka s Ruskem. Takže oni toto zásadně na tom východě odmítají. A plus k tomu ještě zmiňovali samozřejmě enormní migraci, protože nejenom do České republiky, ale i do toho Německa přišla spousta Ukrajinců. A ti Němci, zejména na tom východě, jsou už přecitlivělí na téma migrace. Jirko, to jsou takový faktory, které se týkají i České republiky. Jo? My tu máme ty samé problémy. A teď mi řekni, jak to, že těm východním Němcům to vadí. A v České republice, jako kdyby to těm lidem ještě nevadilo. Já jsem teď byl před vysíláním, hodinu před vysíláním na nákupu. V České republice tedy. A já jsem myslel, že padnu do mdlob, jo, z těch cen. Ty ceny letí pořád výš a výš. Dokdy si myslíš, že ty lidi jsou schopní tohleto jako tolerovat? No, to nevím, jak dlouho jsou schopní to tolerovat, ale u nás jede takový mediální trošku nešvar, jo? A to je překrucování faktů. Jo? Tady třeba já nevím, teď si vytáhnu poslední zprávičku, že někde Tomio Okamura prohlásil, že díky jakoby té inflaci, kterou vláda nemoderuje, což je pravda, v ní opravdu nemoderujou, nepomáhají tomuto národu nějakým způsobem se s tím vypořádat, takže ztrácí hodnota koruny. Hmm. Jo? Což v podstatě, řekněme zjednodušeně řečeno, má pravdu, protože když půjdeš do toho obchodu, tak za 20 korun si nekoupíš to, co jsi skoupil za 20 korun před rokem. Hmm. Jo, rozumíš? Takže vidíme všichni, že opravdu ta koruna pro nás jako ztrácí, jo? Protože pro nás ta koruna, když měla nějakou hodnotu, tak dneska už to není pravda. Po tom, co jsou ty inflační turbulence, že jo, 20%, 100%, 200%, jo, něco jakoby míň, něco víc, to je tak různý podle toho, co lidé nakupují nebo platí. A oni tuto jakoby jeho vypuštěnou informaci úplně překroutili a řekli, že koruna je nejsilnější v historii. Hmm. Jo, což možná je pravda, třeba vůči euru, ale my nejsme obchodníci změnama. Jo, my neudržujeme korunu, aby jsme si za ní nakoupili eura. My si držíme korunu z toho důvodu, aby jsme šli do obchodu nakoupit nebo zaplatili nájem a tak dále složenky. Takže jo, vidíš, že tady jako opravdu se dějou tyhle ty prapodivné manipulace, jo, s informací. A je to trošku jakoby problém i SPD v tom, že z mýho úhlu pohledu tam chybí některý druh kádrů, jo, opravdu těch lidí, který by trošku jako agilně a srozumitelně třeba vysvětlovali některé události, které kolem nás jsou, jo, tak aby měme tam mediální žumpa mainstreamová nebo nějaký ty hoaxeři a check faktoři a tak jmenují manipulátoři, že jo, tak nevyhledávali a nevytrhávali z kontextu jako to, co říkají, jo, protože pak to samozřejmě vypadá tak, že opozice lže a vláda má ve všem pravdu a že vláda všechno dělá dobře a tak dále, ale realita je naprosto jiná, jo, oni jenom opravdu tím, že překrucují ty fakta, tak mají, řekněme, navrch, jo, nad tou opozicí. Další věc je ta, že prostřednictvím teda ministra vnitra, tak dochází
řekněme, k likvidaci opozice. Jo. Dneska jsem čet někde, že policie nebo ministerstvo vnitra, ten slavný kryt, tak v podstatě prohlásil mír jako kremelský propagandistický narrativ. Jo. ono, to si děláš srandu. To, no jasně, ono to zní možná směšně, jo, ale ono je to naprosto strašný. Jo, protože vem si jeden fakt, jo, jakmile někdo začne hovořit o míru, a je úplně jedno, jestli jsme o míru hovořili předtím, když Rusko mělo navrch, jo, obsazovalo ty území, řekněme, anebo dneska, když Ukrajinci vítězoslavně postupují, já nevím, o jeden kilometr za cenu desítek tisíc mrtvejch, jo, což je naprosto pro normálního člověka, který není psychopat, tak prostě něco strašně nepředstavitelného, jaká míra utrpení jakoby musí na té frontě být. Tak dneska, když vlastně vyslovíš slovo, že chceš jakoby mír, že nechceš žádnou válku, no tak policie na to vydá analýzu, že požadování míru je dneska pro kremelská agitace, jo, narrativ, a zároveň ještě jakoby dodávali v tom jejich vyjádření, že v podstatě pacifismus je u nás momentálně kontraproduktivní. To znamená, že jakoby protistátní činnost je pacifismus, mír, jo, respekt k lidskému životu, tak je dnes označován ministerstvem vnitra. Jo, já nevím, jestli je to ještě ministerstvo vnitra, nebo jestli je to ministerstvo války, nebo ministerstvo propagandy, nebo lásky, nebo já nevím, jak, jo, můžou se jmenovat, jak chtějí, ale jako ten samotný obsah je opravdu úplně strašný. Jo? Když někdo bude přát někomu smrt, jo, bude si přát, ať umřou stovky tisíc lidí a tak dále, tak je jakoby v pořádku, ale jakmile někdo se zastaví a řekne, prosím vás, teď ten lidský život má pro každého jedince nepředstavitelnou hodnotu. Ten nejde vyvážit, ten nejde změřit, nejde vyměnit, ani prodat, ani koupit. Jo? Všichni, kteří jakoby máme opravdu srdce na pravém místě, tak víme, že prostě hodnota života je absolutní. Neexistuje jakoby za ní nějaká protihodnota, jo, nebo kšeft, jo, tak jak oni si to představují, nebo tak, jak si to myslí. Jo. A naopak vlastně z lidí, kteří si tohleto uvědomují, tak dělá nějaký prokremelský nebo proruský aktivisty. Jo. Přitom samozřejmě to není pravda. My o míru tady hovoříme o té době, kdy vůbec k tomu konfliktu došlo. Bez ohledu na to, která teď momentálně strana je v uvozovkách na koni, ale žádná z nich na koni není, protože ať ten jejich souboj dopadne, jak dopadne, tak prostě ta cena, jo, těch prostě tisíců nebo statisíců mrtvých, tak je prostě nepředstavitelná. Jo? Prostě nejde to nějakým způsobem vyvážit. Takže jo, tohle je prostě ta jejich jakoby propaganda, jo, kterou tady podsouvají občanům. Jo? Takže dneska, když někdo řekne mír, tak někdo vyleze a řekne, hele, to ne, to ministerstvo vnitra jako označilo, že volání po míru je pro ruská agitace a je to jakýsi paktování s nějakým nepřítelem. Jo. Že opravdu to vnímání světa v České republice se úplně zbláznilo. Já nevěřím, že v Německu je to obdobný. Jo. Já chápu, že tam taky budou nálepky, taky se tam označují lidi za fašisty, nacisty, prokremelský, nevím, husity. No ježišmarja. No. Ono na ty východní Němce to už neplatí. Na ně neplatí už vůbec žádná tahleta, tohleto nálepkování. Jim je to jedno už.
A je jim to jedno z toho důvodu, že oni měli určitý životní standard, který se jim samozřejmě po pádu berlínské zdi zvýšil. A najednou oni o něj přicházejí. A přicházejí o něj naprosto brutálním a rychlým způsobem. A oni nechtějí, protože, co si budem povídat, tak vlastně za minulýho režimu ty Němci na tom, ty východní Němci na tom byli o mnoho hůře, než na tom byli lidi v Československu. To prostě je nesrovnatelný. Jo, takže oni jsou na tohleto mnohem citlivější, ale já bych hlavní vinu dával i vlastně těm médiím, která jako u nás, jako kdyby my jsme ty média v podstatě už žádná neměli. Protože to zpravodajství je naprosto jednostranný. Naprosto. Vynechám-li z toho tedy samozřejmě alternativu. Kdežto v těch německých se alespoň ty důležitý, řekněme, věci, i ty, které nejsou systémově komfortní, tak tam zazní. A já když jsem převčírem se díval na zprávy, a to na veřejnoprávní ARD, tak tam byla reportáž o tom, kolik se bude opět posílat peněz na obnovu Ukrajiny. A zaznělo tam neuvěřitelné číslo, že pomoc vlastně Ukrajině na to znovu vybudování nebo na tu renovaci, tak to číslo je přes 400 miliard dolarů. A když v té reportáži řeknou, že Američani do toho v podstatě nedají ani dolar a že tyto peníze budou hrazeny z peněz daňových poplatníků Evropské unie, mezi které samozřejmě spadáme i my. A když do toho řeknou, že další vojenský rozpočet na pomoc Kyjevu se zvýší o dalších 3,5 miliardy eur, no tak ty lidi už toho opravdu mají plný zuby. Já jenom připomenu tu zprávu ze středy, kde EU prohlásila, že, nebo se zavázala, že poskytne ještě více peněz na dodávky zbraní na Ukrajinu. Na zasedání ministrů zahraničí Evropské unie v Lucemburku bylo rozhodnuto, že peníze na zbrojní a vojenskou pomoc Ukrajině budou navýšeny o dalších 3,5 miliardy eur. Jo? A jak uvedla německá mainstreamová televize NTV, tak z Evropské unie má do Kyjeva proudit samozřejmě tedy ještě více peněz na zbraně a vojenskou pomoc. O čemž rozhodli ministři zahraničí Evropské unie. Tedy i český ministr zahraničí o tom rozhodl. Jo, výrazné navýšení finančního rozpočtu by mělo být signálem pro Moskvu a Kyjev a zdůraznit dlouhodobý závazek EU vůči potřebám Ukrajiny. A doposud bylo na vojenskou pomoc Ukrajině uvolněno z Evropské unie již přibližně 5,6 miliardy eur. Spočítejte si to krát 20, zhruba 24, jo. A to jsme zaplatili i my. A Německo se na této pomoci podílí přibližně čtvrtinou, což jsou enormní sumy. No a samozřejmě, že tohle se těm lidem nelíbí. A v té reportáži, o které jsem mluvil před chvílí, tak z úst těch nespokojených Němcům zaznělo. My chceme, aby byl u politiků a u vlády Němec a Německo na prvním místě. Ne Ukrajina, ne USA, ne Afrika, ne Čína, ne Tajvan, ale Německo, Němci. Ono to ale nesouvisí jenom s penězma. Ono to souvisí i s tou migrací.
Já se teď krátce vrátím k tomu migračnímu paktu Evropské unie, protože my jako lidé vnímáme tu migraci, tu řekněme masovou migraci negativně, spíše z toho důvodu, že k nám proudí neuvěřitelný počty lidí. Jo, do Evropy teď myslím celkově. Ale ona, ta migrace, má ještě jeden efekt, velice negativní efekt, o kterém se nemluví a na který se zapomíná. Opět já dám příklad z Německa. Příchod žadatelů o azyl totiž vede k emigraci německých odborníků a akademiků do zahraničí. Od otevření hranic Merklovou v letech 2015 a 2016 je samozřejmě počet německých emigrantů na velmi vysoké úrovni. A to se bavíme o emigrantech, tedy Němcích, kteří utíkají z Německa. Období kolem roku 2015 a 2016 bylo v německém demografickém vývoji přelomové. Nejenže prudce vzrostl tedy počet přistěhovalců z Blízkého východu a severní Afriky, ale také počet emigrujících německých odborníků. Demograficky se Německo mění velice rychlým tempem. A teď dobře poslouchejte. Celkový počet obyvatel se sice zvyšuje díky imigraci, počet přistěhovalců je na vysoké úrovni. Teď má Německo už přes 85 milionů obyvatel, ale počet Němců bez migračního zázemí nebo bez migračního pozadí se snižuje, tedy počet rodilých Němců se snižuje. Němci bez tedy toho migračního pozadí jsou nadprůměrně staří a v příštích 10 až 20 letech budou z hlediska počtu obyvatel nadále jako ustupovat do pozadí. V podstatě v Německu se začíná dít to, co už se zlomilo například ve Švédsku, kdy za nějakých 10 až 20 let tam budou Švédové, rodilí Švédové v menšině. No a k tomu se přidává právě i zmíněná emigrace. Němci totiž neustále od té doby emigrují pryč. Pokud se jedná o Němce bez přímého migračního pozadí, pak emigrují především akademici nebo kvalifikovaní pracovníci, například proto, že vidí dobré pracovní nabídky nebo kariérní příležitosti v zahraničí. A pozor, tuhle zprávu si nevymyslel Chytra. Tuhle zprávu přinesla veřejnoprávní televize MDR německá. Co je tady zajímavé, tak bezprostředně po masivním otevření hranic pro takzvané uprchlíky z Blízkého východu v roce 2015 Angelou Merklovou masivně vzrostl nejen počet imigrantů a žadatelů o azyl. Zvýšil se také počet německých občanů emigrujících do zahraničí. A teďkon teda nějaký, aby měli posluchači představu, nějaké údaje. Vezmeme-li si základ údaje ze od statisty, což je statistická agentura, pohybovaly se počty německých emigrantů mezi 130 tisíci a 150 tisíci. A teď ty příklady. V roce 2010 jich bylo zhruba 141 tisíc, v roce 2012 133 tisíc, v roce 13 140 tisíc, v roce 2014 přes 148 tisíc, v roce 2015 zhruba 138 tisíc. A v roce 2015 se počet německých emigrantů, tedy Němců odcházejících do zahraničí, pohyboval mezi 150 tisíci
a 130 tisíci. V roce 2015 se počet německých emigrantů, pohyboval opačně, mezi 130 až 150 tisíci. A toto číslo samozřejmě narůstá. Pak se projevily důsledky masové imigrace prostřednictvím politiky otevřených hranic kancléřky Merklové, kterou teď posvětila i Fialová vláda. A v roce 2016 se náhle zvýšil i počet emigrací německých občanů. Takže v roce 2016 jich bylo 281 tisíc, v roce 2017 249 tisíc, v roce 2018 261 tisíc a tak dále. A v těchto řádech to pokračuje až do současnosti. V roce 2022 bylo v Německu zhruba 268 tisíc emigrujících. Tato korelace je jednoznačná, i když spolková vláda chce srovnatelnost údajů omezit samozřejmě technickými korekcemi. Ty čísla jsou opravdu jen velice přibližná. No a jasný je, že od roku 2015 a 2016 se údaje o migraci posunuly do úplně jiné dimenze. A to nejen u žadatelů o azyl, přicházejících do Německa, ale i u Němců, kteří emigrují. Nyní by bylo zajímavé následující srovnání. Jaký procento německých emigrantů tvoří akademici a kvalifikovaní pracovníci, kteří byli dobře integrováni? A jaké procento imigrantů tvoří akademici a kvalifikovaní pracovníci, kteří jsou dobře integrováni? Pokud je nám známo, žádná konkrétní čísla o tom zatím neexistují. Je tady ale důvodně se obávat, že tato čísla budou pro vládu pravděpodobně trpká v souvislosti s argumentem o nedostatku kvalifikovaných pracovníků. Zkrátka a dobře, Německo ztrácí kvalifikované pracovníky, protože ti odcházejí do zahraničí. Pokud někdo umí jazyky, tak nemá absolutně problém. Velký odliv je i do USA, protože tam, jak všichni víme, tak ty energie a náklady jsou mnohem nižší než v Evropě. No a Evropská unie nedělá nic jiného, než tyto lidi nahrazuje v podstatě v uvozovkách kvalifikovanou pracovní silou ze zemí třetího světa, což je něco naprosto prostě skandálního. Takže my se tady nepropadáme jen hospodářsky, my se tady propadáme i demograficky. A abych to jenom zakončil, tak já když jsem si vzpomněl teďkon opět na tu preambuli agendy udržitelného rozvoje 2030, ve které se psalo, že cílem je vyrovnat životní a sociální úroveň, tedy Evropanů s Afričany, tak už je mi jasné, že v Africe životní úroveň na tu evropskou bude rozhodně stoupat, ale ta evropská bude klesat na tu africkou. Prostě všechno to k tomu směřuje. A alespoň ti východní Němci už to dneska pochopili. Já doufám, že to velmi, velmi brzo pochopí i ta mlčící většina v České republice. Tak, Jirko? Ještě, že jsi to řekl, že tam mlčící většina, protože já si opravdu taky myslím, že to tak je. Jo, vem si, že většina lidí ví, že tato bezbřehá imigrační politika, jo, za jakousi vidinou nějakého nuceného multikulty jako společnosti, tak prostě nevede úplně jakby k tím tíženým cílům, tak jak si představovali, jo? Kdy vlastně nám ty imigranty prezentovali jako doktory astrofyziky, astronauty, já nevím co všechno. Jo, samozřejmě, že horko těžko někde v syrský poušti jako by mohl někdo dělat astronauta, jo, nebo nějaký tyhle ty zvláštní povolání, ale čest výjimkám, jako může se stát, neříkám nic. Jo. Ale většina z nich, samozřejmě,
tak jsou naprosto lidé, prostě, kteří jsou bez vzdělání, bez ničeho, a vidíme, že ta integrace do té společnosti tak nefunguje, ani fungovat nemůže, protože oni pochází úplně z jiného kulturního prostředí. Jo, absolutně v podstatě to není až taková možnost jakoby kompatibility, tak jako když jde, já nevím, Čech do Německa nebo Němec do Švýcarska a tak dále. Jo, a výsledek vlastně týhletý bezbřehý politiky, jo, toho prostě prosazování multikulturalismu silou, tak vidí dneska většina posluchačů třeba situaci ve Francii, jo, která tam se momentálně odehrává. Jo. A to, že lidé emigrují pryč, jo, jakože Němci utíkají do Jižní Ameriky, jo, jako kdysi, ale ne teď jakoby kvůli své minulosti nebo kvůli válce, ale kvůli právě tady té spackané multikulturální politice, kterou jako začali, že jo, v Německu tlačit. Jo. To není jenom Merkelová, to prostě je celá řada napříč Evropou, jo, prostě těch politiků, kteří tuhle tu agendu prostě rozpoutali, a dneska občané vlastně tím trpí. Jo. Takže to, že někdo utíká, mě vůbec nepřekvapuje, protože když si zaparkuju ráno auto, teda večer auto před domem, v noci tam proběhne nějaká skupinka lidí a je úplně jedno, jestli demonstrujou, rabujou nebo prostě jen tak se baví, a pak přijdu ráno k autu a ono tam není, je tam jenom z něj nějaká ohořenina, jo, prostě nějaký vrak rozkopaný, rozbitý, já nevím co všechno. No tak opravdu v takovémhle městě já žít nechci, aby to vypadalo někde jak v Bejrutu. Jo? Prostě Paříž, oni jsou schopní proměnit, když budou chtít, jo? Prostě opravdu na nějaký středovýchodní město. Jo? Takže takové, to je jako strašně, strašně velký jakoby problém. Já jsem dneska viděl videa, kde teda z té Francie, kde normálně vzali sportovní auto, projeli s ním vchod do Lidlu a šli si nakoupit v uvozovkách. Jo. Ale já viděl jsem i videa prostě těch hořících aut. Já už tohle to znám z Německa. Tady to taky nebylo výjimkou. Je zajímavý, že vždycky, když jsou u moci ty takzvané prosystémové strany, tak je v těch ulicích relativně jakože klid, ale jakmile se dostanou buď to nějaký jako hodně citlivý téma, který tou společností začne opravdu hejbat, a nebo se dostanou k moci, a to platí v celém tom takzvaném západním světě, nebo se dostanou k moci politický prostě opoziční strany, tak najednou jsou v ulicích prostě rabovačky, jsou tam tyhle ty nepokoje a tak, jo, viděli jsme to u těch Black Lives Matter, to bylo směřované všecko proti Trumpovi, že jo, a republikánům. V té Francii, tam, ta je taková trošku specifická, tam se demonstruje a demonstrovalo vždycky a za všechno a i takhle tvrdě, takže tam jako bych to, tam si myslím, že toho zneužili teďkon zase ty radikální levicové síly. Jo, ono z těch záznamů je i vidět, co je to za typy lidí, který tyhle ty věci dělají. Možná je to účelový. Možná. Já si to myslím, že ano. Účelový to není, protože vem si, že to je generace. Jo, to jsou prostě lidé, kterým je sotva 18. Jo, tam jsou lidi od 14 do 18 let. Jo, to je prostě opravdu ta další generace z větší části těch přistěhovalců, a oni opravdu, ta druhá, třetí generace, prostě to je zakotvená pravda, a ať si říká, kdo chce, co chce, tak oni se vrací ke svým nějakým kořenům, jo, ke svým nějakýmu kulturnímu prapůvodu. Jo. Oni se hledají, protože oni jsou naprosto z toho území vykořeněni.
někdo sebere dítě ze Sýrie, kde je prostě nějaký životní cyklus, nebo jo, nějak to pojmenujme, že nějak to tam ta společnost funguje, jo, a hodí ho prostě někam do Prahy, kde ten život je naprosto odlišný a on si, ten člověk jako úplně na to nikdy prostě není schopen zvyknout, jo, a začne se dít to, že se začnou budovat různý ty geta, jo, tohle to začne se kumulovat na jednom místě, pak začnou vznikat jejich nějaký tradiční bystra, kde se setkávají a tak dále, jo, a vzniknou tam úplně stejný tlaky, jako vznikly vlastně v zemi jejich původu. Takže v Německu nedávno přece, tak byly válka gangů mezi, teď nevím, jestli to byly nevím, Pákistánci s někým, jo, zase s nějakou jinou etnickou skupinou, jo, a začali se tam mlátit po ulicích, jo, teď všichni jako na to koukali, protože nevěřili jako vlastním očím, jo, takže oni řekněme, zakopají válečnou sekeru, ale pak na půdě nový země, která jim poskytne nový domov, tak tu válečnou sekeru zase vykopou a začne to na novo jako v jejich jakoby prapůvodní zemi. Jo, to prostě se přenáší, to není nic, jakože tady někdo vyhodí nějakýho neználka, který nic neumí, nic si nepamatuje, v podstatě nikdy neexistoval a ta společnost ho vytvaruje do podoby, do který chtějí. Takhle to nefunguje samozřejmě. Takhle to nejde, protože oni opravdu týhletý společnosti nejsou vysloveně kompatibilní. Jasně. Dobře, vážení a milí posluchači, Jirko, uděláme si teď přestávku, tak zhruba 10-minutovou, protože jak je velký horko, tak já se potřebuji napít a tak. A potom bude prostor samozřejmě hlavně pro vás, pro naše posluchače, protože mě opravdu zajímá váš názor a vaše reakce na tu politickou situaci, kdy lidé, kteří si v tom Německu vlastně zažili ten režim, který si zažili lidé i v České republice, tak jak to, že tam už jsou tak říkajíc probuzení a u nás tak říkajíc stále chrápou. Já to říkám tak neopatrně, aby tomu rozuměl každý, ale já se za zhruba 10 minut budu těšit s vámi naslyšenou, budu se těšit na vaše zprávy, na vaše telefonáty a samozřejmě i Jirko na tebe. Taky. Díky. Hezký večer. Takže hezký večer. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Vítám opět ve vysílání Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, Jirka je připojen. Nyní nastal čas pro vás, ani ne možná dneska tak pro vaše dotazy, když za ty budeme taky rádi, spíš jako pro vaše názory na tu situaci politickou, na kterou jsem se ptal v první části našeho vysílání. Telefonní číslo do studia je 608 065 958, takže můžete psát SMSky, volat nám na studiový telefon, těšíme se na vás. Tak a máme tady hned prvního volajícího, Jirko, představ si, takže já hned vezmu telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já jsem Vojta ze severu, já si jenom náznakem přiblížím, kdo jsem. Já jsem ten pán, co napsal tu knížku, jak jsme se o tom bavili. Když jsem ano, tam, ano, ano, ano. Tak a já bych chtěl udělat krátkou analýzu, jak jste říkal, od SPD, proč tomu tak je. Mm-hmm. Já se vám to budu snažit nastínit, o co jde. Tak zaprvé, SPD je dehonestována jak v médiích, tak mezi lidmi. Tam se to šíří, že SPD je neschopná a tak dále a tak dále. A další podle mě fenomén je Andrej Babiš. Andrej Babiš, lidi mají pořád zažitost, že spasitelem není Tomio Okamura, ale Andrej Babiš. On, že je vyvede z toho. Oni, že ho neprávem zbavili toho vedení,
ty funkce. A jediný Andrej Babiš je schopen tu zemi postavit na nohy. Já si myslím, že to není pravda, ale ty lidi tomu bohužel takhle věřejí. A myslí si to. A to v tom je ten zakopaný pes, protože v Německu Babiše nemají. A ano. Máte pravdu. Jestli mi rozumíte. Ano. Máte naprostou pravdu. No. Ale, no a jestli můžu krátce mluvit o tom. Já jsem byl úterý na ty demonstraci proti vybudování amerických základen u nás, na Malostranském náměstí. Zklamalo mě to, přišla tam hrstka lidí, asi 100. Ale co vám chci říct, takový fenomén. Dole v ty spodní části náměstí se dělá skupinka studentů kolem 18 let. A co myslíte, že dělali? Všichni seděli na obrubníku chodníku a drželi v rukou mobilní telefony. Mobilní telefony. Strašný paradox celé situace. Místo, aby podporovali mír, tak drželi v ruce mobilní telefony. Byl tam redaktor televize Prima. Já šel za tím redaktorem a říkal jsem mu, ať to udělal reportáž. On by dal za pravdu, že mám pravdu. Ale samozřejmě, že reportáž to nenatočil. Tak oni mají pak taky. Pak jsem jel ještě domů vlakem, ještě s kamarádem, a tam seděli studenti z gymnázia, jedoucí zřejmě z Prahy, a jeli do DOX. Tak jsem k ním přisedl, začal jsem s nima diskutovat. Jo? Protože říkal jsem jim, že by měli ty mobilní telefony odložit a začít se zajímat o tuhle zem, jak to s ní vypadá. Jo? A koho by volili a podobně. Tak samozřejmě, zaprvé zamítli SPD v první řadě. Tu by nikdy nevolili. A jediný, kdo tady způsobil tu katastrofu a celý zadlužení, byl pán Babiš, ne tady ta vláda. Byl tam nějaký profesor, samozřejmě, že já jsem jim to vysvětloval, vyvracel, dával jsem jim argumenty a tak seděli s otevřenou pusou. Asi to slyšeli poprvé, protože jak se dějí u těch mobilních telefonů, tak nejsou schopni vnímat tyhle další věci. A ten profesor, který tam s nima jel, tak za mnou přišel a říkal, ať ti mladé jim nemotám hlavu. Jo, já jsem říkal, že se s tím normálně bavím. Jo? A pak jsem říkal, že i historie je zkreslená. On mi říkal, prosím vás, co vy o historii víte? Já jsem říkal, já jsem učil na škole dějepis, pane. Tak už zbeknul a odešel. Výborně, výborně. Tak jenom jsem vám chtěl říct, jak vypadá tady ta situace, ty mladí, těch je milí, to já si myslím, že špatný nejsou, ale bohužel kazejí ty mobilní telefony a ta společnost, která kolem je, a oni tomu všemu věří a ty mobilní telefony tomu dávají ještě víc na frak. Máte pravdu, určitě je to jeden z těch fenoménů škodlivých. Škodlivých, na ty mladý. No. Tak jo. Tak mockrát vám děkujeme za zavolání. Vy jste tam řekli jednu velice důležitou věc, já na ní budu reagovat. Ano. Tak jo, děkujeme, mějte se hezky. Přeju hezké zprávy a líbí se mi to zatím. No. Tak děkujeme, ať se vám daří, naslyšenou. Ano, naslyšenou. Tak, já jenom krátce zareaguju, Jirko, jestli dovolíš, jako první tady zazněla jedna velice mega důležitá věc a já jsem rád za tenhle ten telefonát. Tady je obrovský rozdíl právě v Německu a v České republice, nejenom na té politické scéně, ale i mezi těmi lidmi. Protože v České republice my tady máme spoustu v uvozovkách politických hochštaplerů, kteří se snaží dostat se do politiky a je úplně jedno z jakých zájmů, kteří samozřejmě staví ty svoje osobní ambice nad tu situaci, která tady, nad řešení té situace, kterou my tady máme. To v Německu není. V Německu samozřejmě, že tam jsou taky některé menší uskupení, kteří proti té AfD se s nějakým způsobem snaží jí konkurovat, když to řeknu opatrně, ale v podstatě s naprosto bezvýznamnými počty. To jsou desítky lidí, možná stovky, ale v 85-milionovém Německu fakt bezvýznamný. Právě proto, že při těch volbách nebo při, já nevím, v kterém to bylo roce, tak jak jsem říkal,
tak i ty silné uskupení vyzvali lidi, aby právě volili to AFD, když už jsou tedy nejsilnější, když už jsou v tom parlamentu, tak ať jsou posíleni a ať mají šanci prostě dostat se do vedení státu. V České republice je to naopak. Tady si pořád bude někdo hrát na svém vlastním písečku. Lidi se pořád budou hádat, protože to pořád nechápou, že prostě ve vedení může být jenom jeden. Prostě bohužel to tak je. A tohleto je vlastně ten obrovský rozdíl. Ty Němci mají nějakou sílu, která je etablovaná, tu opoziční, která je tam jasně definovaná a profilovaná, a tu oni podporují. A podporují a přidávají se teď další a další a další lidi, kteří se takzvaně probouzejí nebo přecházejí, protože zjistili, že i ta CDU-CSU, která se vždycky profilovala jako konzervativní, tak v podstatě po zkušenostech s paní Merklovou a další a vůbec teď s tím Mercem to už vůbec, takže to prostě je, to je ta falešná opozice. V České republice toto bohužel stále chybí. Takže to jenom jsem k tomu chtěl pro doplnění. Tak Jirko, teď tobě dám prostor. Německo je cca 8x větší než my. Jo, co do počtu obyvatel a území a tak dále. Jo. Tak, ale my máme jednu výhodu oproti ním, nebo respektive pro nás nevýhodu, velice silnou, ale výhodu pro vládní strany. A to je, že tady má každý druhý svoji vlastní politickou stranu, svůj vlastní nějaký program a dělá nějakýho mesiáše. Jo. Vím si, že v Německu není tolik pronárodních subjektů, tak jako v Čechách v jednom z krajů. Jo. To je prostě neskutečný bordel. A my nejsme schopní, jako Češi, se nikdy spojit a udělat prostě protiváhu pronárodních stran, či třeba tý koalici Spolu, který samozřejmě s tím problém nemají. Oni si sednou k tomu stolu, dají to dohromady, vyhrajou v podstatě volby, i když jednotlivě by se tam málo kdo z nich dostal, krom vyjma teda ODSky, jo, tak všichni lamentujou někde kolem 5%, jo, Piráti teda se nějakým způsobem pro mě záhadným teda zvedli, ale to je jedno, to uvidíme, jak bude další vývoj. Jo, já si myslím, že Piráti stejně jako tak skončí dřív nebo později. Jo? A nějaký zaplacený průzkumy je opravdu jako u moci neudrží. Pak bych začal od konce. Ty mobily, to je tragédie. Jako dneska děti přechází přechod a čumí do mobilu, místo toho, aby koukali, jestli jede auto a tak dále. Jo? To je prostě neskutečný, jo? Je to strašný. Ale co na těch mobilech dělají? Jo, jsou většinou na těch sociálních sítích a prohlížej si něco, co jim někdo podsouvá. Jo? A to je strašně důležitý fakt, protože už se ukázalo v historii, že volby jsou nejvíc zmanipulovaný právě díky sociálním médiím, který podprahově podsouvají ty různý reklamy, různý příspěvky a tak dále. Oni to hltají, věří tomu. Takže jakoby tohle je nejstrašnější jakoby způsob propagandy na tu, řekněme, nejmladší generaci, jo, která opravdu tou technologií žije. Jo, a celkově samozřejmě je to špatně a nic s tím neuděláme. Jo, jinak to, že ještě není podpora demonstrací v případě míru, no, to je prostě jenom ukázka toho, jo, kde opravdu teď momentálně se naše společnost v podstatě nachází. Jo, a je dost jistný, že po roce 89 takzvaně jo, Česká republika vyháněla ty ruský posádky a ruský základny a ruský vojáky a dneska po těch x letech tak vlastně Rusáky vyměnila za Usáky. Jo, že prostě nezbavíme se opravdu těch vojenských základen ani posádek, prostě nic. Jako tady není možný z České republiky prostě udělat suverénní stát, protože ať tam sedí, kdo tam sedí, tak furt k nám zvou nějaký armády, furt k nám zvou
nějaký základny, posádky, radary, já nevím co všechno, přitom my o to jako zájem nemáme, my jako malá suverénní Česká republika, tak opravdu jako nejsme ten, který by ty války kdy vyvolával v historii. V podstatě já neznám jediný příklad, kdyby Československo ve své historické podobě v podstatě někde někomu snad vyhlásilo válku. Jo, to prostě nic jasně. takovýho není a nevím, proč nás na to připravujou. A už skončím. Jo, ne, v pořádku, tak od toho tě tady máme, abys to komentoval. Nám se tady pokouší dovolat jeden volající, tak a volá nám znovu, tak teď to vyšlo, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló? Ano, slyšíme se, dobrý večer, jste ve vysílání. No, to jsem zase já, Otrava Milena. Já vám ne, zpravím, dobrý paní Mileno. Povídejte. Takže já úplně tak nesouhlasím. Můžu vám říct krásně něco mýho života? No určitě. No, takže já jsem demonstrovala 19. ledna, myslím, že to bylo za Palacha, že jo? Uh-huh. 89, myslím, že to bylo, jo. Tak můj největší kamarád zdrhnul s ocáskem mezi nohama, já jsem tam zůstala, druhý den si pro mě přišlo STB do práce. Uh-huh. A zažila jsem si hezký dva dny, ani to tady nechci vyprávět, ale myslela jsem si, že mě chtějí zabít. Hmm. Když vám řeknu, že mě nevzali ani otisky prstů, jak jsem byla vyřízena, tak hezký to nebylo, dobře, já jsem to přežila a když jsem jela domů a viděla jsem tam ty lidi, já jsem měla doma malý dítě a myslela jsem si, že bojuju za budoucnost mýho dítěte. A když jsem jela pak domů a viděla jsem, jak tam ty lidi visejí na těch klackách v tom metru, hlavy dolů, prostě smířili se se svým osudem, tak jsem si říkala, v tomhle státě nechci žít. Tak to je, jako chci říct to, proč jsem vlastně odešla. Teďko přijdu do Prahy, je to úplně to samý. Zase tam visej. Zase s těma hlavama dolů, pane Zdeňku. A velký stát, malý stát je úplně jedno, ale já jsem se na to chtěla zeptat, kolik bylo lidí na té demonstraci proti té smlouvě. A když tam bylo 100 lidí, co k tomu ještě chcete říct? Jako z 10 milionů. Ne. No, oni totiž pana Okamura nechtějí volit z jednoho důvodu. Protože je proti Evropské unii a oni myslí, že by tím zavřeli ty vrátka i pracovat do Německa. Druhý říkají, on stejně nemá šanci, jo. A když vykládám, já tady Babiše pozoruju takovou dobu, že tam běhá v tom Evropském parlamentu jak rybka. Kamarádíček s tím, ale jako to nám nic nepřinese. Další věc, německá Bundesbank je pleite skoro, to nám včera taky řekli. Další informace, AfD se z CDU, CSU v parlamentu evropském nějak dalo dohromady proti tomu Green Deal. Aha. To jsem taky včera slyšela, jo. Tak to je, to je zajímavý. To řekli, že přeskočili svoje ledy, nebo já nevím, jak se to řekne. A ještě vám chci říct jednu zajímavou, já vím, že to ze mě to lítá. Povídejte, povídejte. No a ještě mám další věc, ten kamarád, který mě tam opustil na té demonstraci s tím ocáskem mezi nohama. S tím jsem mluvila asi před rokem a půl a smála jsem se a říkala jsem, no, tak ono jako u nás se platí z důchodu nemocenská ještě daně, to vám taky přijde. Ne, my to máme. Od, jak se tomu říká, gezec. Zákonem daný. Zákonem daný, nám musí přidávat. Já jsem říkala, ale zákon se dá taky změnit, jo. A když jsem za rok se ho na to ptala, no tak co tomu teď říkáš? No je to tak, jak to je. Jo, to je zase to samý. Další věc, už se tady mluví o Hlasen Ausgleich, říká vám to něco? O jakým Ausgleich? Hlasen Ausgleich. Hlasen Ausgleich, jo.
Rozdělení, jo. Jo, rozdělení zátěže. Nebo vyrovnání zátěže. To znamená, zátěže. Že to bylo po druhé světové válce, co jim patřili ty děti a to museli, řekli jim, buď to vypadneš, nebo si ten byt koupíš znova. Poslední Němec, já jsem se koukala do Google, to zaplatil v roce 1989 ty splátky z toho bytu. A když to řeknu v Čechách, že na to přijde, na můj osobní majetek mi nikdo nemůže šáhnout, promiňte, že jsem takhle. Mm-hmm. A já jsem říkala, a jak to bylo v 1948, taky lidi měli osobní majetek a najednou neměli. A co jste dělali, tak je ticho. Mm-hmm. Je to přesně tak. Já vím, tak, že jsem emotivní, promiňte mi, že jsem emotivní, ale já tady žiju, já poslouchám Svobodný vysílač, velice zajímavý, chtěla bych doporučit. Poslouchám vás, já vás poslouchám v autě, já vás poslouchám všude. Vlastně bych se na to mohla vykašlat. Ale víte co, na tom Svobodném rádiu u Skály a na Svobodném vysílači je těch lidí čím dál tím méně. Já tam slyším furt jenom ty samý lidi. Takže já si nemyslím, že bychom se nějak zvětšovali, nebo že je to tím, že je nás málo, to si nemyslím. Já jsem viděla ve východním Německu, jak dělali ty procházky proti očkování. Ty lidi se umíná dohromady. Já se tady můžu otočit na kase a s někým se bavit a nadáváme jak na socialismu s cizím člověkem. To v Čechách nejde. To je můj názor. Já se omlouvám posluchačům, protože to nejsou ti, který já ti myslím. A jestli si někdo myslí, když se u vás bude v čudu, že bude, já bydlím v Baden-Württembergu, Stuttgartu. Aha. Jestli si někdo myslí, že bude pracovat do Německa, to může zapomenout, tady jedna firma za druhou jde do háje. Ano, my jsme to říkali v těch zprávách. A ten, co sem přijde, ten bude muset makat, ale levně. Ano. A z čeho zaplatí byt. Jo. Já jsem byla v Praze v Lidlu, 15:30, ten byl narvaný. Tady lidi dělají do 8 úplně normálně do večera. Jo. Tady jako nesedějí. I ty Turci a všichni, co tady znám, takhle děláme všichni, aby jsme tak nějakým způsobem přežili. Ale musím vám říct, že se tady zlevňuje jídlo, teda to jsem si všimla. Lidi nemají peníze. Máte nějakou otázku? Já tady mám, žiju 30 let. Mám. Já jsem teďkon v Německu dostal zpětně, mě to hrozně překvapilo, zpětně od Gazak zálohy, tak jsem dostal doplatek, já to řeknu tak, jak to je, na plyn přes 2000 eur a za elektriku přes 700 eur. A já tomu nerozumím teďkon. Jak je možný, že v Německu mi teďkon přišly takovýhle přeplatky, protože oni to samozřejmě zvýšili, že jo, a tak, ale tady v Čechách ty lidi, to, co já jsem dostal přeplatek, tak tady v České republice ty lidi to dostávají jako nedoplatky. Mně už to hlava neber. No ale oni tady ten plyn a tu elektriku nějak zastropovali. Taky zastropovali a něco asi jinak. Nám, já jsem, bohužel vám nemůžu říct, protože já jsem ještě nic nedostala, my to dostáváme rok pozadu. Ale my máme nový daně na pozemky a tak dále a tak dále. A zatím, protože tady vyhrožovali, že to bude jednou takový a já nevím co, a zatím ti, co to dostali, tak je to nižší jak předtím. Takže já si myslím, to je taky takový vyši vaši, buďte spokojení. Jo, já si to myslím taky, že on přijde další nedoplatek a bude to jednou ještě tak horší. Já s tím počítám. Právě, že u toho Thüringen, tam to městečko vyhrál AFD, to jste asi slyšel, jo, ne? Jo, Sonneberg, taky jsme o tom mluvili dneska. A to teda se rozčilovali všichni, ale na druhou stranu, těch normálních, jako ARD a CDF a tak dále, se začíná zvyšovat tlak na pana Habeka a docela ho tam nechají, já nevím teď, jak se to správně se vykoupat. Řekne.
Jo. Se koupat v tom. Takže, takže to u vás zatím teda nevím, neviděla jsem, ještě není. Ale mě opravdu mrzí, že jsme takový. Já když volám s někým, ty seš taková negativní, až to bude, tak to bude. A prostě nechápu, když vy máte tu možnost tam, já bych si vzala třeba týden dovolený, abych tam demonstrovala proti týhletý smlouvě, proti těm Američanům. Pane Zdeňku, já jsem u nich dělala, já vím, co to je. Já vím, co to je, ty pánové, ty jsou sebraný někde na ulici, někteří neumí ani psát, ani číst, já vám přísahám. Ať hlupákům, když něco nakážete, ty nepřemýšlí, jestli to udělají nebo neudělají. No jasně. A Putin už, on si nenechá dlouho řezat dřevo na hlavě a už řekl, že jestli budou stíhačky jako lítat z Čech nebo od někaď, on to řekl všeobecně, na Ukrajinu, takže dojde k teda velkému problému. Mm-hmm. A to řekl i ten prezident Běloruska. Lukašenko. Jo, přesně tak to bylo všechno domluvené. A paní Takže Mileno, já mám na vás ještě dotaz jeden. No. Protože my jsme tady rozebírali to AFD, jo, a mně to fakt nejde vůbec do hlavy, že na tom východě to AFD je když oni tam mají 40%. Oni v podstatě, kdyby byly volby jenom na východě, tak oni tam budou vládnout tak, jako vládne snad Orbán v Maďarsku. Jo, proč? No, proč to nejde u nás? Pane Zdeňku, já se na tohle tam, pana Skály, já se na to tam, pana Kapala, celou dobu, proč my jsme tyhle a východní Němci žili hůř jak my. Ale oni mě vždycky jako tak obtinknou. Nikdo mi to nechce zodpovědět tohle. Ale já znám východní Němce, já jsem měla i kamarády. Zajímavé bylo, když jsme jezdili na ty nákupy do východního Německa. Tak jsem je nenáviděla. A když se sejdem tady, oni mají teda šílenou řeč, tak se chechtáme, máme stejný vtipy, rozumíme si. Jo, A prostě, ale oni jsou, já to sama nechápu. A já nejsem hrdá na můj národ, protože já jsem pořád Češka. Moje vnučky žijou v Rakousku, chodí do české školy, my jsme furt Češi. A ty Češi, co žijou v Čechách, nejsou Češi. Rozumíte mi, rozumím, si tím myslím. No jasně. A ono to bude asi taky tím, že my to vidíme, že jo, my jsme u toho, kdežto ty lidi tady prostě zakuklený v těch svých městech a vesnicích, já se nechci nikoho dotknout, tak prostě oni žijou v nějaký bublině. Ne, já si myslím, že právě v těch vesnicích tam to chápu, ale v Praze teda je to nejhorší. No to protože tam mají ty babičky a dejme na mekáče, jo. A tak dále, jo. A já si myslím, že na vesnicích, kde myslím tím celským rozumem, abych to řekla, protože tím myslím já taky, já nejsem žádná, já mám jenom průmyslovku, jo. Tak prostě, ale já můžu srovnat těch 30 let v Čechách za socialismu a 30 let tady. To je, rozumíte, to je prostě to, ty druzí nemůžou. A ty mladí lidé, ty si myslí, že půjdou prostě dělat do Německa nebo někam. Nepůjdou dělat, protože neumějí tu řeč, tady nikdo takový nechce. Tady ano. Už se říká, že budou od někať, já nevím, odkať ty fachkrese, oni tomu říkají vlastně myslí nějaký ty dělníky, který to budou dělat zadarmo, Češi už jsou jim drazí. A hlavně se tady musí dělat. A když vy děláte 1200 euro neto a 1000 euro vám stojí byt, tak co vám zbyde? Nic. No, tady nic. Se byty hrozně zdražily. Já vím. Nevím. Prostě já nedám pokoj, já nevím, ale nejhorší je, že já těm lidem nemůžu nic říct, protože oni hned blokují a nechtějí to slyšet, až to bude, tak to bude, teď je důležitá dovolenka a až to bude, tak to bude. No, ale přesto nepřestaneme snímat čas,
Ne, mě to začalo hrozně bavit teďkon. Ale na Praze 4 je ano, a když byly volby, tam to vypadá šíleně, tam se nic nezměnilo od socialismu, tam je to hrozný. Hmm. Tak místo, aby volili jinou stranu, tak zase volej ano. Hmm. A já teďko křičím pro boha, volte Okamuru, aspoň teda teď budou ty volby do Evropské unie. Tak to a určitě. Když se tam a když se tam teď opravdu sjednotilo CDU, CSU, AFD proti tomu Green zelenému nesmyslu, to jsem slyšela včera, nevím, jestli je to pravda, doufám, že jsem to, já teda umím dobře německy, ale doufám, že to nebyl nějaký. Ale nevěřím tomu, myslím si, že to tak je, protože to CDU vidí, že jim hoří kouda, ano. Nebo jak se to říká jo. Česky. Je to tak, ono totiž to CDU... Tak... No. No a jak se tam říkali od té linke, tak ty si to pokakali s tím, že chtějí uprchlíky. No jasně. Takže klasika. Se od nich východní Němci odpojili, ale paní Wagenknecht se založí svoji vlastní stranu, protože oni z linke chtějí vyloučit. Já vím. Ale teď tady něco říkám, kdo nikdo nic nerozumí. Já bych tak strašně ráda něco pomohla, nevím jak. Takže já se snažím aspoň tímhle tím způsobem, doufám, že já jsem to zase napovídala, že nikdo nic neví. Určitě už to, že zavoláte, tak je velká pomoc. Já si hrozně vážím lidí právě z toho venkova, protože ty na tu demonstraci jedou a ty, co to mají u nosu, tam nejdou. Nejdou tam a nevědí, co je čeká. Nevědí, co je čeká opravdu. Lidi, ne, já už to říkat nebudu, to nemá cenu. Ale tady posluchačům vážím si vás venkova, protože ty to v té hlavě mají srovnaný, tak já to vidím. Dobře. Takže nechci zdržovat, aby se dostali i ty ostatní a lidi nějak... Nevím, jestli je šance těm lidem něco, nebo těm mladým něco naspat do hlavy. Tak. O něco od toho telefonu nedaj pryč. A dokud budou mít ty babičky a ty maminky, který za ně všechno zaplatí, tak se nic nezmění. Takže tak vás moc pozdravuju i vašeho kolegu. Je mi líto, že s ním taky nemůžu mluvit a doufám, že se na mě nezlobí, že jsem měla tady takovej referát. Ne, určitě takže, ne. určitě ne. Takže moc krát děkuju, nashledanou, hezký večer. Děkujeme, paní Mileno, mějte se hezky, pěkný večer. Tak to byla paní Milena z Německa. V podstatě paní Milena potvrdila, nebo pěkně popsala tu situaci, která je. Já věřím tomu, že u nás v České republice je to jenom opožděný. Jo? Že se tady to zlomí tak, jako se to zlomilo, řekněme minimálně na tom území toho bývalého východního Německa. Já opravdu věřím tomu, že to je opožděný a že i tady nakonec ty lidi se opravdu proberou a opravdu řeknou, že, nebo dají najevo, že toho mají dost. Jirko, co ty na to? No tak celkově bych samozřejmě souhlasil. Jo. Co je důležitý potrhnout, tak že si opravdu vážíme svých posluchačů. Mm-hmm. Jo, a těch lidí jakoby kolem nás nebo rodiny. Jo, protože kdyby jich nebylo, tak v podstatě jakoby nemusíme tady vůbec vysílat, můžeme to zabalit a věnovat se pouze jakoby osobnímu životu, že jo, nechat to takzvaně plavat, jo, i když nemůžeme, že jo, nemůžeme dětem předat prostě zemi v takovém stavu s takovouhle vládou a s takovýmhle jo, prostě strašným systémem, takže... Jo, byla by ta cesta jako daleko složitější, no. Nebýt posluchačů a v podstatě i nás jako takových. Jo, ale já vnímám, že ty lidi, teďkon hodně lidí se začíná probírat, jo. Akorát se to veřejně prostě neprezentuje. Já teďkon vezmu SMSku. Dobrý večer ve spolek, poděkujeme v
uvozovkách poděkujeme Havlovi za jeho přání mít barevnou demokracii. Tak ji tedy máme. Nikdo se s nikým nedomluví. Hafo pidi stran, které tříští politickou scénu v zájmu udržet koryta. Lidé jsou znechuceni a ztratili v politiky důvěru a to je výsledek. Nezájem a pasivita. Tak prostě chrápou. Zdraví Jiří Langmajer. No, já bych na tohle měl jednu takovou zajímavou odpověď, protože spousta hafopidi stran, které tříští politickou scénu. Já tu politickou scénu rozděluji na dvě oblasti. Na ty takzvané etablované, ty takzvané klasické politické strany, které v podstatě se drží zuby nehty u těch koryt, a potom na protisystémové strany. A já jenom čekám na okamžik, kdy lidem dojde, že tady není potřeba vyměnit jenom politickou stranu, ale celý politický systém. A v Německu právě tak tam už to spousta lidí chápe, že tenhle politický systém, ať už je to Green Deal, cesta Green Dealu, genderu, migrace masový a vůbec celý týhle agendy udržitelného rozvoje, které je samozřejmě neudržitelný, takže tohle je potřeba vyměnit. Tohle je potřeba prostě napravit a vydat se jiným směrem. Každá země, každý stát a každý člověk má totiž mít zájem na tom se vyvíjet a vylepšovat svoji situaci. A ne na základě ideologických keců prostě ten svůj vývin a vývoj ve všech směrech snižovat. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Tak, já tu zdravím, tady Martin Dukát, ahoj. Ahoj. Já jsem prosím tě chtěl říct jenom jednu věc. Ono je to říkat, že lidi neposlouchají alternativu a tak dále a že všichni na alternativě jsou svatý. Já bych jenom k tomu chtěl říct, že plně poslouchá svobodný vysílač. Měl by se taky, když už to poslouchá, se taky podívat, kam to médium směřuje, protože to je takový jako... Dělejte si nějaký to, jako takový to preperství, to znamená nějaký prostě to, nějaký ten samoživot někde bokem. A když přijdou volby, tak ono to stejně nemá smysl hodit to tý SPD. Hodíme to nějaký třeba malý straně, že jo, paní Vítová tam vystupuje a pan VK tam razí například, že lidi by se měli starat tam i o sebe, o svůj rodinný kruh. A ještě jenom k tomu mainstreamu. Mě dneska docela zarazilo, že jsem vlastně spáchala sebevraždu paní, která skočila do macochy se dvěma malýma dětma. To fakt, to, tak to mi uniklo. To je prostě ve věku, vlastně myslím, že to byly asi dvě holčičky ve věku 2 a 4 let, takže to nebylo žádný dobrovolný, je to strašný. A je to vidět, že v současné době prostě lidi jsou v presu jednak ekonomickým, jednak vztahovým, takže je vidět, že tyhle ty zprávy se objevují čím dál tím častěji. Už to není takový, že jsem tam občas něco, takže je to vidět prostě ten úpadek té společnosti. Teďka nedávno byl nějaký článek v nějaký ubytovny, že, jak se žije v Česku. Kde tam teda byli lidi, kteří měli nějaký prostě problémy, jo. Ale byli to lidi ne romského etnika. No a samozřejmě všichni je na seznamu odsoudili, že jako každý prostě, že ano, můžou si za to sami, jo, to je pravda, a mnozí, ale prostě, aby žili v takovém, já nevím, prostředí, ale 19. století, to je špatný. Takže to je prostě vidět další úpadek a další. Takže jenom říkám, varuju lidi, aby si na to dávali pozor, na tu alternativu, jo, že prostě ne všechny ty média alternativní prostě vedou ty lidi ke správnému výsledku. A ať se třeba podívej na záznam našeho srazu. Jo. To si myslím, že je potřeba. A jako bohužel ten úpadek té společnosti, budeme číst čím dál tím častěji ještě v ty věci, co se budou dít. Jo. Je mi to opravdu líto, že takhle spousta lidí naprosto debilně zahodilo svůj hlas a pak tady vidíme ty následky. No a ještě nás čekají docela dost času, takže se ještě lečo
dožijeme prostě, co se bude dít. No. Hmm. To hrozně. Martine, když už voláš, tak co říkáš na tu oficiální spolupráci teďkon SPD a Trikolor? Já to považuji za velice jako pozitivní a dobrou věc, jako z mnoha směrů, ale hlavně já v tom vidím obrovskou naději na posílení. No, ty skuteční opozice. Já si myslím, že samozřejmě by to bylo dobrý, no. To bylo fajn, protože ta Trikolora měla ty 2% a ono taky se ukázalo, že ta Trikolora taky zjistila, že musí být trošku víc sociální, než prostě jako takovej ten narrativ, že každý se nemusí o sebe postarat, takovýhle, že každý prostě musí urovat. Ono to prostě takhle nefunguje a já skutečně nechci číst nějaký zprávy prostě o tom, že prostě táme se, někdo se udělal sebevraždu, táme ten a tak dále. Já vím, že vždycky se něco takového bude dít, ale skutečně dneska to množství je poměrně docela enormní, takže tohle to je další takový zvýšený prst, no a bohužel můžou za to voliči Volného bloku, který prostě zaházeli ty hlasy, protože přece nebudou volit toho Korejce, toho Japonce, tak to hodí takovým těm 5 stranám a pak se diví a říkají, jak je to možný? Jo, podívej se, demonstrace byly, říkali, že padne ta vláda, nepadla, jak je to možný? No. Takže jako skutečně je potřeba se zamyslet taky nad sebou, nad svým a uklidit si před vlastním prahem na té alternativě, protože jako čeho dosáhli? Kdyby tady nebylo SPD, tak za ty roky se udělalo pár demonstrací a co? Jo, a co já to tak sedu za ty roky, všichni propadávají do nějaký anarchie, velká část a ty lidi, kteří prostě nemají pevnou osobnost, tak se vždycky nechají zvyklat. No nic, hele, já budu kratší. Ne, Martine, ještě mi vydrž, protože já mám tady, teďkon jsem otevřel SMSku, která je na jednu stranu kritická a na druhou stranu ale tady jsou relativně zajímavé věci, jo? Tak jenom v rychlosti. Dobrý den, Svobodné rádio, chci se vyjádřit. Za prvé, necílíte reklamu na mladé, své sledující máte, ale potřebujete nové. A telefon je výborný prostředek, jak se zviditelnit u jakékoliv cílové skupiny. Za druhé, pan Okamura je pro mnoho lidí nepřijatelný nejen z jednoho důvodu, ale ten hlavní je, že dává svým chováním najevo, že je egoman. Když jsem poslouchal jeden jeho rozhovor a během 2 minut 5krát zopakoval, že měl jen o 5 minut kratší projev ve sněmovně než Fidel, tak to se nesmí chovat. Měl by chodit k nějakému odborníkovi, který ho naučí se chovat před kamerami. Za třetí, lidi nemají čas a vyzývat je, aby jezdili někam na demonstrace, tak na to nemají čas, ale kdybyste je vyzvali, ať jdou v určitou dobu na procházku na náměstí, ať vidí, kdo je s nimi a kdo ne, a pomalu je směřovat. Oni neví, co dělat. Vše řečeno velmi zkratkovitě, ale jinak je toho ve mně tolik. Jinak jste super. No, takže... Tak my děkujeme samozřejmě to cílení na mladý, tak na tom určitě zapracujeme, protože tam má pan posluchač pravdu, nicméně je fakt, že teďka se děly takové různé věci, které prostě nebyly úplně úžasné, takže nějak na tom zapracujeme a to určitě. To se týče pana Okamury, tak já si teda myslím, že on egoista není a prostě skutečně on jako jediný se dokázal do toho parlamentu dostat, jo. Všechny tyhle ty různý pokusy, jo, to spojování, takový ty... Víte, jako já jsem slyšel od paní Vítovy, že všichni se tam hádali akorát o funkce a nikdo prostě jako to nedal dohromady, takže jako to je ten problém, takže já si myslím, že určitě pan Okamura egoista není. Možná, že by některé věci nemusel tak opakovat, nicméně na druhou stranu spousta lidí prostě chce slyšet určitý věci několikrát, než je pochopí. Takže samozřejmě, jo, s tom bych úplně tak nesouhlasil. A co tam ještě bylo dál? Lidi nemají čas a vyzývat je, aby jezdili někam na demonstrace, tak na to nemají čas, ale kdybyste je vyzvali, ať jdou v určitou dobu na procházku na náměstí, ať vidí, kdo je s nimi a kdo ne, pomalu je směřovat.
No já si teda nejsem tím úplně jistý, jestli mi to teda pomohlo, může to v nějakém prostě případě, jako že člověk zjistí, kolik lidí prostě je na naší straně, ale myslím si, že by to asi zase nemělo až takový smysl. No a co se týče těch demonstrací, já si myslím, že demonstrace asi ano, ale chtěl by to skutečně velký demonstrace, protože když dělá, já nevím, 20 uskupení, já nevím, 40 demonstrací nebo něco takového, tak samozřejmě jasný, že se to rozdrobí, no. A co se týče těch mladých, no tak to je problém v tom, že prostě oni jsou teďka zakletí v tom. Já vím, že v 90. letech jako byla móda volit ODSku a tak dále, ale my, když jsme volili tu ODSku, tak jsme nikdy nebyli tak zaťatí, že bychom byli tak nekritický, ale dneska prostě je to extrém, jo. Prostě. Jsem sluníčkář, tak prostě já jsem viděl ještě jedno video, kde vlastně byla nějaká debata a mladí tam seděli a ptali se tam teda nějaký ty diskuty, nějaký ty přednášející, kdo volil teda pětikoalice a oni teda jako zvedali ruce a že teda je zklamaná, ale jestli teda budou volit znova, no tak volili. Takže skutečně ti mladí se musí tak zklamat, aby prostě řekli, tohle už nejde. A samozřejmě spousta z nich chce, aby byla nějaká lidová topka, lidová ODSka, tak jako se sociálním programem, ale to jen tak nebude. Takže musí si prostě nabít ústa. Jo. Dobrý. Martine, tak jo. Díky moc. Díky, hele. Ahoj, ahoj. A za 3 minuty ti předávám vysílání. Jasně, výborně. Automat, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Tak a teď dám Jirkovi prostor, protože máme poslední 3 minutky, tak Jirko. To jste mě docela zamotali, úplně zavedli někam úplně jinam, ale jako těch stran samozřejmě hodně, to bych se opakoval. Jo. Je to škoda, samozřejmě to spojení by bylo úplně nejlepší z nejlepších, ale to se bohužel jakoby nestane. Jo, co já opravdu jako musím kriticky vytknout SPD, tak opravdu absence některých kádrů a hlavně nějaká dobře zpracovaná vize, která by opravdu oslovila i ty další lidi, kteří jakoby nejsou zapojení. Jo, třeba mně se nikdy nestalo, že by mě někdo z SPD v podstatě kontaktoval a chtěl by třeba s něčím pomoct, nebo poradit, nebo jo, cokoliv prostě, jo, ale to záleží asi jako na lidech, nebo na nějaký šanci, nebo na konstelaci hvězd, já vůbec nevím, kde je klíč, jo, k té spolupráci, je to možná škoda, jo, neříkám, že SPD to dělá blbě, neříkám, že nemá program, neříkám nic takovýho, jo, jenom prostě tak nějak to, co vidím a co bych třeba vypích, jo, to, jo, protože každý hledá něco jiného. Já hledám tu spolupráci a nějaký zapojení, že jo, do té akce, jo, pakliže se lidé nebudou zapojovat, no tak nebude nic vznikat, no, takže tím bych to ukončil. Aha, přeju všem divákům hezký víkend. Jo, snad doufám, že to počasí vyjde a hezký večer. Mějte se dobře a zas jindy. Jo, tak Jirko, děkuju moc. Vážení a milí posluchači, věta na závěr k těm osobnostem. Někteří lidé taky říkají, že poukazují na původ pana Okamury. Já chci jenom říct, že předsedkyní Alternativy pro Německo je tvrdá lesba a to není urážka, to je prostě fakt. Je to v podstatě úplně se to neslučuje s těmi, jak se to řekne, s těmi narrativy, které jsou používány, chybně používány a přesto AfD válcuje teďkon ty průzkumy, takže na tohleto brát ohled, to může opravdu jenom člověk.